Ahoj, zdravím vás. Tak, tohleto video jsem nazvala otázky, protože jsem si takhle jednu noc sedla a přišly mi nějaké otázky a chtěla jsem vám říct, ptejte se sami sebe na všechno, prostě pokládejte otázky ohledně všeho, prostě co vás zajímá, ty odpovědi vám budou chodit a vlastně takhle expandujem neustále. No a já vám teďkon ty otázky tady přečtu a můžeme třeba se pak na ně podívat spolu. Nechte mi tady komentář, kdybyste chtěli. A se jít třeba i osobně nebo online. A vůbec tak, jestli vám to třeba něco přineslo nebo jestli se nad tím zamysleli. Tak jo. To vlastně taky otázky, které jsou osvobozující, bych řekla. Ale odpovědět si musí každý sám. Tak jedem, jo, první. Máte stále limity v podobě představ o tom, jak by to mělo vypadat? Představy a očekávání od iluze vlastního já a následně v této iluzi oddělení představy o druhých, jak by se mohli nebo dokonce měli chovat? Už tě napadlo, že je to jedno? Pozoruješ někdy, že se vše prostě jednoduše děje bez hodnocení a soudů? Všimli jste si, že veškeré hodnocení a soudy se odvíjí pouze od představy o tom, jak by to mělo vypadat? Pozoruješ, že tvoje dominantní myšlenky se stávají tvými dominantními zkušenostmi? Všimli jste si, že stejné myšlení přináší stejné zkušenosti? Pozoruješ, že tě nenaplňuje naplňování tvých představ? Protože je pořád neustále potřeba vytvářet zase další? Kdo nebo co si může pokládat otázky a pak na ně odpovídat? Když jsi se naposledy díval nebo dívala do zrcadla, do svých očí jen tak alespoň 10 minut? Když jsi se naposledy díval nebo dívala beze slov do očí někomu jinému alespoň 10 minut? Co ti přináší dotek? Co cítíš, když si dotýkáš svého těla a těla někoho jiného? Vnímáš, že jsme jedno tělo, jeden duch, jedna duše, jedna společná myšlenka, jeden život? Je právě teď něco nebo někdo, co nebo kdo by ti chyběli? Právě teď. Máš představu o tom, že jsi došla k nějakému poznání, když vezmeš v potaz, že myšlenky tvoří tvoji zkušenosti? Poznáváš se, když odstraníš všechny formy, do kterých tě tvoje prostředí tvaruje od doby, co jsi se narodila? Co zůstane bez rolí a scénářů tvého života? Co nebo kdo tvoří tvůj svět? Bože. Používáš důvěru a vděčnost jako nástroj při prožívání útrap iluze tvého já? Jako kotu. A kam směřuje tvoje pozornost, když prožíváš radost? Pozoruješ, že veškeré prožívání je směřování tvojí pozornosti určitým směrem? Tak jo.
Takže budu moc ráda vděčná za vaše komentáře. Případně nějakou naši spolupráci. Se ponořit do těch otázek hlouběji. Ptejte se na všechno. Prostě sami sebe, tam jsou všechny odpovědi uvnitř. Na všechno, co potřebujete znát. Na všechny vaše další kroky. A ve výsledku možná na to, co potřebujete neznát.